Ahoj lidi, jsem tady Alkaz Gaming Brothers a vítám vás u dalšího videa z War Thunderu. Většinou, když na kanál natáčíme War Thunder, tak jsem tady já i Pavel. Ale bohužel nemáme moc volného času a vůbec ne času, který máme nějak společný, nebo můžeme trávit u natáčení videí spolu. Takže jsem tady jenom já. A jak už to většinou u War Thunderu bývá, buď mluvíme o úplných kokotinách, nebo o novinkách v herním průmyslu. A dnešní typ videa bude ten druhý, neboli novinky, protože novinek je tolik a na kanále nevyšlo hodně dlouho video, který by se zabýval právě novinkama. Takže teď těch novinek je tolik, že ani nevím, kde začít. A rozhodl jsem se tedy začít od novinky, která patří do War Thunderu, nebo bude ve War Thunderu. A to je nový update, který nám přinese nový engine, Dagor Engine 4. Takže vlastně pokračovatel engineu, který ve War Thunderu už dávno je. A teď ten pokračovatel nám přinese tvý změny, nebo tvý hlavní změny. Kromě toho, že se nám vylepší samozřejmě modely, textury a tak dále, tak hlavní grafické změny kromě toho budou. Za prvý, fyzikální rendering, aneb světlo se odráží od věcí tak, jak má, neboli od skály se bude odrážet jinak než od sněhu. A td. Takže nasvětlení scény a celkově hry se zlepší o dost, což jsem i viděl na traileru, který k tomu updateu je, nebo traileru videu, který ukazuje právě ty rozdíly. Bude daleko větší rozdíl v tom, jak se odráží světlo, takže teďka vidíte, že ten odles toho světla je prakticky nulový, například od mého tanku a tak dále, spíš se to jenom tak jako málo leskne, ale po updateu by se měl lesknout daleko víc, nebo naopak, záleží čím bude nastříkanej. Teďka asi by se tolik nelesk, ale lesk by se víc než jak je teďka, protože stojím proti přímému slunci. A v některých místech mám dost zrezavělý části, takže ano, fyzikální rendering je hlavní novinkou. A další dvě věci, které přibudou do updateu, je Nvidia Gameworks a Nvidia Waveworks. Nvidia věci, když přibudou do her, tak to znamená, že lidi, kteří hrajou na AMD kartách, se z toho můžou posrat, protože jejich hra začne fungovat daleko hůř, propadají se jim FPSka, hrajou na daleko nižší nastavení. No a já se bojím, že to přijde i do War Thunderu. Ale co znamenají tyhle ty dvě věci? Nvidia Waveworks, jak už název napovídá, jsou to prax prostý vlny na moři. Ok, vypadají hezky i podle toho videa, ale že by to byl nějaký extra realistický vlnobytí, tak to ne. To nečekejte, že by to vypadalo nějak extra hezky, ale jsou to fyzikou poháněný vlny. Takže aspoň fungují tak, jak mají trochu. A druhá věc, nebo Nvidia Gameworks, nám přinese hlavně destrukci do hry, která bude daleko lepší než je teďka, a že ve War Thunderu je teďka dobrá destrukce. Co podle videa se hlavně zlepší destrukce budov, takže budete moct ustřelit kus budovy a td. Takže na tady to se můžeme těšit War Thunderu, taky to velký, dalo by se říct grafický hlavně update. No, další novinkou, kterou jsem si tady připravil, tak je nové Far Cry. Ano, Ubisoft zapnul stream, na kterém nám ukázal několik záběrů, nebo ze začátku pouze obrázku z nového Far Cry. Nikdo nevěděl, že co to bude, ale všichni věděli, že to bude z pravěku. A ano, bude to z pravěku, protože tam byly malůvky, jeskyník a tak dále. Nové Far Cry bude z pravěku a bude se jmenovat Far Cry Primal. Což dává smysl celkem. Far Cry nové by mohlo být zajímavé, na druhou stranu, na to, jak je to moc dobrý nápad, tak se bojím, jak špatně bude zpracovaný, protože Far Cry 4 nám vyšlo před rokem. Jají. Ubisoft si dělá další dojnou krávu po Assassin's Creed, který minuty samozřejmě bylo dosti prodávané, ale asi se to dá ještě lépe pro Ubisoft podpořit Far Cry, který doteďka každý rok nevycházelo, ani každý rok a půl, ani každý dva roky, možná dva roky už jo, nevím, kdy vyšlo Far Cry 3. Ale Far Cry Primal vychází rok po Far Cry 4, což se mi moc nelíbí. Takže bude záležet na tom, jak si vývojáři dají práci na tom nápadu, protože není to čistý pokračování Far Cry série, není to Far Cry 5, ale Far Cry Primal. No a
co nám asi Far Cry přinese, co můžeme očekávat? Samozřejmě, jako vždycky, velký otevřený svět v době ledové, což má být právě ten pravěk. Takže čekejme, velký svět, spousta mamutů, spousta tigrů, nebo co to je, prostě polárních věcí a takovýhle blbostí. Polární lišky, blbosti a tak dále. Jinak Far Cry Primal nám vyjde 23. února 2016, takže zanedlouho. A já se opravdu bojím, jak tady ten výborný nápad zkompletujou do hry, protože podle mě to bude jenom jiný grafický asety a animace zůstanou podobný, akorát nebudete střílet zbraní, ale budete mít luk. Možná budete mít pazourek a nevím, takový to, co nosíte, jak nosejí pravěci lidi přes rameno a mlátí ti mamuty do hlavy. Nevím, palca to není. Takže něco jiného. Uvidíme, jak to tedy jak nové Far Cry bude fungovat, protože Ubisoftu moc teďka nevěřím, že se to povede a že z toho fakt nechtějí mít jenom ultra peníze a že ta značka to, že tu značku to moc neovlivní, nevím, moc tomu nevěřím, ale třeba mě to mile překvapí, to já nevím. Další novinkou, která je velice aktuální, a to je, že dnes vychází Star Wars Battlefront, teda dnes ano, ale pro vás včera vyšla beta Star Wars Battlefrontu. Hej, vyšly nám hardwareové požadavky, které budete potřebovat na spuštění hry. No a v minimálních PC System Requirements, což znamená samozřejmě pro PC hráče, proč konzoli si to řešit nemusí a na Mac to nevychází, ani na Linux. Takže, co si musíte připravit za počítač, abyste si mohli tuto hru zahrát? Musíte mít minimálně i3. Slabší i3, ale hej, to není zas tak špatný, i3 se dá sehnat za kolik, za 4000, easy. 8 GB ramky, tak to mají snad všechny počítače dneska. Některý samozřejmě notebooky mají třeba 4 GB ramky, ale většina počítačů už má dnes 8 GB RAM. Budete potřebovat 40 GB volného místa. Tak to nevím, jestli je pro plnou hru, řekl bych, že asi jo, protože ne beta, protože 40 GB to by mohlo být, na betu asi ne. Jako grafickou kartu, minimálně Nvidia GeForce GTX 660, což není takový problém, nebo ATI Radeon HD 7852 GB v RAM, obě dvě karty, samozřejmě. No a DirectX 11, což už je taková klasika u nových her. No ale co je opravdu zarážející, tak jsou Recommended PC System Requirements. Vemte si, že Battlefront je prakticky graficky updateovatelný Battlefield 4, akorát, že se nám přidal také právě fyzické odrážení světla podle povrchu, což je vidět na těch skalách na mapách, pokud se koněte nějaký video. Ale že byste potřebovali pro doporučený běhry 16 GB RAM, to mi přijde dost divné, nebo GTX 970. Řekl bych, že to je doporučený možná tak pro ultra 120 FPS, ale wow. Jakože byste na Battlefront potřebovali takovouhle ultra mega sestavu. Větrý mimochodem 970, neříkám, že je extra drahá, a ty bys mě nemusel tlačit, ale není to zrovna low budget karta, kterou by si mohl dovolit úplně každej. Takže tady mi to přijde malinko divný, ale jinak beta vyšla pro vás včera a určitě na ní video bude. Další zpráva, která je pro mě hodně radostná, a to, že vývojáři Rocket League oznámili, že hru hraje ve špičkách přes 1 milion hráčů online. Wow, tohle bych nečekal od takovýhle, prakticky aby se víc indie hry. A když jsem tady to zprávu slyšel, to hraje přes milion hráčů aktivně v jednu chvíli, tak říkám si, jau, jak se to mohlo stát? Ta hra nemá extra marketing, nemá pomalu žádný marketing. A jak se to tedy mohlo stát? A já vám na to odpovím jednoduše, protože jsem se zamyslel. Proč? Tak první možnost, která se mi naskýtá a dal bych říct, že je dosti pravda, je, že hra vyšla k PS Plus. Což znamená, že všichni hráči, kteří mají PS Plus, si tu hru stáli, protože ji měli zadarmo a spousta kamarádů, kteří si s nimi chtěli zahrát, si potom koupilo za těch 20 Dček, nebo kolik stojí, což není nějak fišerná cena. A ta hra je výborně technicky dodělaná, graficky, vypadá hezky. A je prostě zábavná, spojíte auta a fotbal. Prostě
to nejlepší, co můžete udělat. A oni to udělali ještě v tak funkční a výborný verzi. Nenajdete tam bugy a takovéhle blbosti. Samozřejmě, může se stát, že občas vám půlka kola propadá do země nebo tak. Ale že by to mělo vliv na gameplay, to ne. Tam prostě, tady tím je ta hra tak neuvěřitelně odladěná a funkční. Samozřejmě to nebylo nic těžkého, když ve hře máte 5 arén a vždycky se tam honí jeden z 10 charakterů, nebo kolik to je za jedním míčem, který vypadá furt stejně. A efekty jsou na všech mapách úplně stejný, ale jej, je to výborně dodělaná hra a hodně mě potěšilo, že má 1 milion shlédnutí. A i překvapil, teda 1 milion shlédnutí, 1 milion hráčů v jednu chvíli. A to mě docela i překvapilo, zaprvé docela i potěšilo, protože ta hra je dobře udělaná a je zábavná. Takže jej, Psyonix, výborná hra, co jste udělali a já si myslím, že opravdu mnoho hráčů je hlavně i díky tomu PS Plus, ale taky kvůli tomu, že ta hra se stala prostě přes den mega ultra známou a že stojí opravdu 20 euro nebo kolik, 19. To je cena, kterou si může dovolit prakticky každý zaplatit za hru a pokud si ji zahraje tak výborně s kamarádama, jako si můžete zahrát v Rocket League, kde si můžete zahrát až 4 na 1, prakticky 8, když si to tak vezmete. A perckově se u toho bavíte, už jenom když máte jedno člověka, se kterým hrajete Rocket League, tak se bavíte neuvěřitelně, ale když máte další dva, nebo tři, tak hej, to je ultimátní zábava. Takže jej, Rocket League funguje perfektně a já jsem šťastný, protože ta hra vypadá dobře a funguje dobře a nevím co ještě. Tak. A sasraná, nemám stabilizaci kanónu, protože druhá světová válka. A teďka jeden takový vtip nakonec. A to je jej, Call of Duty Black Ops 3 na starých konzolích nebude single player kampaň. Jej, to jsme vždycky chtěli všichni. Jenom se ukazuje, jak falešně, ale jak zbytečně už se to na starý konce dává, za jakou cenu se to tam dává. Nebo proč se to vůbec pro ně vyvíjí? Vyvíjí se to jenom proto, že tam žije spousta spousta oveče Call of Duty, který si tu hru potřebujou nutně koupit. A i když ví, že ta hra bude ultra osekaná na Xboxu a 360 a PS3, tak si ji stejně koupí, jenom proto to Activision vydává i pro tady tu platformu. No, co k tomu víc, je to docela dost hnusný od Activisionu. A když jsem si přečet, že samotná hra má stát 50 euro, což je ultimátně snížená cena, když tam není single player, tak to nevím, kdo je chce podporovat tady v tom, protože snížená cena 50 euro za hru, proč je tam není single player, za multiplayer zaplatíte 50 euro. Samozřejmě Battlefrontu zaplatíte 50 euro za multiplayer, ale to už je vaše věc, to je zase trochu jiná hra, ale Call of Duty, který si můžete koupit rok předchozí, možná na starý konzole doporučuji rozhodně Black Ops 2, můžete si koupit ty a zaplatíte za ně 300, anebo budete zaplatit 50 euro za hru, kde je jenom multiplayer. To se mi moc nelíbí, jinak mimochodem ještě jedna věc, tak vám kefe dají za těch 50 euro Black Ops, což jsem si nevšiml, teď jsem si to v článku všiml, což je teda ultra mega dáreček, když samotný Black Ops jedničky stojí 100 až 200 korun, takže jste ušetřili výborně. Activisionu se tady to docela povedlo, protože spousta fanoušků a oveče Call of Duty si řekne, jej, my to dostaneme bez single playeru, stejně mě na tý hře nezajímá. A ještě to budu mít zálevno a dostanu k tomu ještě jedny Call of Duty, který už stejně dávno mám, protože jsem ovečka. Ne, tohle nesmějí ty hráči na těch starých konzolích tolerovat a já tu hru bych nekupoval. Zaprý už jenom proto, že na tu starou konzoli bude tak osekaná. Ano, Black Ops 3 nevypadají marně, říkal jsem to i v betě, ale pro nový konzole nebo pro PC ještě lépe, protože je to rychlá hra. Samozřejmě pro konzoli už způsobená dosti, ale hej, pro starý konzole, vážně? Zlevněná cena 50 euro plus jedna hra za 200 k tomu? Ne, to nepobírám to dost. Přesně o tady tom bugu mluvím, protože to je tak otravný. To je největší bug. Já jsem o něm nemluvil, mluvil jsem o něm někdy jindy. Možná s někým jiným, ne ve videu, ale hej, ve War Thunderu je bug, kdy pod sebou nemáte zem.
A můžete si vyskrinčotovat svůj tank, jak jezdíte ve vzduchu, protože jste Ježíš s tankem. Nemůžu, nevím. Nemůžu z toho, ale to by mohl nový grafický update, dalo by se víc spravit, protože Dagor Engine 4. Jej. Takže tady to by byly všechny novinky, hodně mi to znechutilo to Black Ops a tak to hold je. Když se nad tím tak zamyslíte, tak tady ten měsíc je takový, dal by se víc beta testovací měsíc, protože hej, skončila nám beta Rainbow Six Siege, Need for Speed, do kterých jsem se teda nedostal, bohužel, ale ani jsem o ní nějak extra nestál, protože Need for Speedy kupovat neodlám. A teď nám začíná Battlefront, mimochodem ještě pro PS4 exkluzivně, což si vy nezahrajete, vyšla beta Hardware Rivals, která má teďka takovou technickou přestávku do 9. října, což je do zítra. Vše video taky bude, ale moc se mi to dělat nechce, protože tu hru už od pohledu nesnáším. Opravdu ji nesnáším, že nečekejte, že tu hru budu nějak extra vychvalat, nelíbí se mi, je podle mě špatně udělám, samozřejmě je to beta, všechno se změní, v této týfe opravdu věřím, že se toho dost změní ještě, ale ta hra už konceptově je ultra mega nezábavná, takže ta asi Hardware Rivals, který taky video, je to beta. Takže good job Leon, tak to jsem nečekal, ale hezky mě, ty vole, to byla hezká rána, ale od něj, beautiful. Ona prošla, ne, ta díra už na tom tanku vlastně je posmrtně, okej. Okay. Takže jo, tady to by bylo novinkový video, kde jsme si shrnuli spousta nových věcí od novýho updateu do War Thunderu, který nám přinese nový engine a spoustu grafických vychytávek. Mimo to samozřejmě Nvidia, která nemá ráda samozřejmě kvůli konkurenci AMD, kterým určitě skurví něco na hře. Lidem celý mají AMD, ale jsme tady měli Far Cry, který bude v pravěku, moc nevěřím tomu, že bude fungovat, ale hej. A potom jsme tady měli Rocket League, který je neuvěřitelnou hrou na, a budu určitě ho hrát a možná bude ještě pár videí. A poslední zprávu, kterou jsme tady měli za dnešek, v tom abych to shrnul, tak je Call of Duty Black Ops za 50 euro snížená cena bez single playeru pro staré konzole. Nesnáším Activision. Jaj. Takže pokud se vám tady to novinkový video líbilo, dejte like, popřípadě subscribe a hej, naschledanou dalšího videa.